Mezinárodní festival dokumentárních filmů Jihlava je tu. Nové české a světové dokumenty, filmové retrospektivy, VR a navrch debaty inspiračního fóra. A taky program pro děti a teenagery. Akce potrvá poprvé 10 dnů. Od 25. října do 3. listopadu. Více na ji.hlava.cz. Je pátek 11. října. Posloucháte zpravodajský podcast Výtah respektu. Dnes s Petrem Horkým o husickém vojevůdci Janu Žižkovi. Podnětný poslech vám přeje Štěpán Sedláček. Výtah respektu. Dnešní. Výtah respektu. Na úvod zprávy. V krajích se uzavírají povolební koalice. Jak informovala ČTK, zástupci vítězného ANO, koalice Hlas samospráv a koalice SPD, Trikolora pro Svobodní dnes v Hradci Králové podepsali koaliční smlouvu pro Královéhradecký kraj. Hejtmanem má být starosta Hronova a krajský zastupitel Petr Koleta. V Olomouckém kraji zase podepsalo vítězné ANO koaliční smlouvu s uskupením SPD, Trikolory pro a Svobodných. Hejtmanem by se podle dohody měl stát poslanec ANO Ladislav Okleštěk, který v čele kraje stál už v letech 2017 až 2020. Hejtmanem Pardubického kraje byl dnes zvolen Martin Netolický. Pro vedení kraje podepsali dnes v Pardubicích koaliční smlouvu Hnutí ANO 3PK, Koalice pro Pardubický kraj a ODS Stop 09. Miliony lidí zůstávají na Floridě bez proudu poté, co se oblastí prohnal hurikán Milton. Podle amerického deníku New York Times včasné přípravy státu pravděpodobně omezily ničivé dopady bouře, která byla jednou z nejsilnějších, jaké kdy stát zasáhly. S hurikánem a jeho následky je spojeno na Floridě nejméně 13 úmrtí. Podle rychle atribuční studie vědců z uskupení World Weather Attribution změna klimatu zvýšila množství srážek způsobených hurikánem Milton o 20 až 30%. Srážky podobné bouři Milton jsou dnes asi dvakrát pravděpodobnější než bez oteplení způsobeného člověkem, píší autoři studie. Zasazování se o svět bez jaderných zbraní vyneslo japonské organizaci Nihon Hidankyo, která sdružuje lidi, co přežili jaderné útoky na města Hirošima a Nagasaki, Nobelovu cenu za mír. Norský Nobelův výbor mimo jiné ocenil to, že svým svědectvím dokazují, že jaderné zbraně již nikdy nesmí být použity. Při amerických útocích na dvě zmíněná japonská města zemřelo na konci druhé světové války na 200 tisíc lidí. Dnešní. Výtah respektu. Já už jsem ve spojení s kolegou Petrem Horkým, který psal o Janu Žižkovi článek. Ahoj Petře. Ahoj Štěpáne. Tak Jan Žižka zemřel na den přesně před 600 lety, podlehl tedy nemoci v Přibyslavi a tuhle událost, život i význam tedy žoldnéře a husického válečníka si dnes připomínají lidé napříč republikou. Zdravím vás, já jsem Jan Žižka z Trocnova a Kalicha. Toto je můj první příspěvek na sociálních sítích. Zemřel jsem totiž před 600 lety a už nějakou dobu vypadám asi takhle. No, ono vlastně není na 100% jisté, jestli jsem to já. Jisté ovšem je, že se od 11. do 14. října bude tady, v Betlémské kapli. Počkat, nezbořili ji náhodou? No, to je jedno. Zkrátka, že se tu bude konat slavnost k 600. výročí mého úmrtí. Vše odstartuje slavnostní bohoslužbou, po níž přijde na řadu světová premiéra kantáty Jaroslava Krčka. To je tedy ze spotu k oslavám výročí, které organizuje pražská diecéze církve československé husitské. Do Česka přivezli, koukal jsem ze Švédska, i meč, který měl tedy Žižkovi údajně patřit a byl poté odvezen během 30-leté války do Švédska. Ten by měl být tedy do pondělí vystaven v Praze v Betlémské kapli, tedy zhruba v těch místech, kde si kázal Jan Hus, a Jan Žižka snad tedy mu naslouchal jeho slovům, byť proto asi nemáme úplně jednoznačné důkazy. Tak jak už jsem zmínil, ty jsi psal nedávno článek o Janu Žižkovi, kvůli kterému si tedy pročítal literaturu odbornou, mluvil si s historiky, navštívil si aktuální výstavy v Táboře, mluvil si s jejich autory, ale i dalšími lidmi. A mě by teda zajímalo, jak to změnilo tvůj pohled tedy na kališnického vojevůdce, protože asi, když vezmu nějaký tvůj první vztah k Žižkovi, tak v době, kdy ty si se o něm učil ve škole, tak se ten obraz asi v lecčem slyšel s tím, jaký je dnes podávaný v médiích, možná i v učebnicích. No rozhodně.
Já když jsem chodil do školy, tak na základní škole to bylo ještě částečně za komunismu a potom na druhé půlce základní školy a na střední škole to už bylo v 90. letech. Ale v obou těch případech jsem vlastně získal ten obraz vlastně klasický toho hrdiny, člověka z lidu, který porážel daleko silnější válečníky a vládce, vzdoroval vlastně celé Evropě, která sem posílala křížové výpravy rytířů, ale stejně ho nedokázali zlomit. Byl to prostě ten geniální strateg s vozovou hradbou, nikdy neporažený. Miluj pravdu, braň pravdu až do smrti. Mě nikdo nebude klást žádné podmínky. Jsme připraveni k boji proti všem. Zdeněk Štěpánek. Ve filmu Otakara Vávry Jan Žižka na dvojce. Taky nezapomínej, že jsem byl kluk a ještě takový ten, co si rád hraje s rytíři a na rytíře, takže jsem měl takový jako jednoznačně pozitivní obraz, ale později jsem se samozřejmě nějak dozvídal, že byl taky krutý a že husitství neznamenalo jenom nějaké světlé stránky. Člověk, když jako se zajímá o historii, a ta mě vždycky bavila, tak se týhle otázce nevyhne, protože vlastně to je otázka, která zkoumá smysl českých dějin. Dostaneš se nevyhnutelně k husitství. Jo, že vlastně si říkáš, že nebýt našeho husitství, tak by možná nedošlo k porážce na Bílé hoře a tak dále. Dostaneš se až někam ke sporu o smysl českých dějin. Ano, přesně tak. A přesně tak. Ale teďka teda k tvojí otázce, tak já když jsem navštívil vlastně celkem náhodou ten tábor a tu výstavu o věnovanou Žižkovi, tak mě zaujala a říkal jsem si, že by to bylo takový dobrá příležitost se na Žižku podívat k těm 600 letům. A teda objevil jsem to, co ten, tu vlastně druhou tvář, kterou jsem předtím neznal, a to, že to vlastně byl taky člověk, který byl velmi krutý, plenil města, vypálil Prachatice, Chomutov, včetně žen a dětí a tak dále, že se proti, v tom svém náboženském zápalu vlastně obracel i proti svým, že vlastně ty odpadlé od pravé víry upalovali, že jo, ty Pikarty a Adamity, kteří taky žili na táboře spolu s ním. No, takže prostě, že to byla prostě velmi jako nejednoznačná osobnost historická, ale zároveň jsem se dozvídal i neuvěřitelné detaily z toho jeho života, který vlastně z něj dělají strašně zajímavou osobnost. Čili to jsou zhruba nějaké takové dva zjednodušené obrazy, řekněme heroizovaný Jan Žižka, husitský válečník versus tedy ta jeho stinná stránka. Toho člověka tedy s páskou přes oko. Vlastně jo, to jsou vlastně dva obrazy, které vznikly už za jeho života a které tady vlastně celou tu dobu s námi jsou. Jeden je ten obraz toho hrdiny, který navzdory římské říši Zikmundovi Lucemburskému obhajoval ten český národ a vlastně bojoval za nějakou tady naší svobodu, nezávislost, emancipaci, náboženskou svobodu. Jakkoliv to tedy s pojetím národa v té době bylo asi všelijak. Je, přesně tak. A ten druhý obraz, vlastně, který šířili zástupci katolíků, a ten byl, že to je kacíř, splozenec pekla, příšera ohavná, jak o něm mluvil vlastně pozdější papež Eneo Silvio Piccolomini. A tyhle ty dva obrazy byly v rozporu. A stalo se to, že někdy na začátku národního obrození obrozenci samozřejmě objevili v Žižkovi nějakého propagátora češství nebo prostě otce našeho národa a jim se samozřejmě nehodil problematický hrdina, takže oni potlačovali ty stinné stránky. A tenhle ten obraz vlastně převzala potom od obrozenců První republika, převzali ho i komunisté a do velké míry díky tomu, po roce 89, kdy lidé byli unavení povinnými oslavami Žižky za komunistů a tak dále, tak se jakoby tady jako vybuchla kritika vůči tomu Žižkovi. Začalo se víc mluvit o tom jeho krvavém, nesmlouvavém zaslepenosti, jak upotíral své stoupence, teda své odpůrce. A taky o, vlastně tady byla větší, dostávali mnohem víc hlas lidé, kteří jsou kritičtí k nějakým revolucím obecně. A vlastně postupem času teďka tady hledáme vlastně nějakou rovnováhu mezi těma dvouma názorama. No když ještě odhlednu teda od té už interpretace nebo výkladu toho Žižky a jeho dalších obrazech, pozdějších obrazech, tak
Ono o Žižkovi jako historické postavě a především tedy té jeho první části života, toho víme z historických pramenů opravdu málo. Věci teď třeba představili novou vizualizaci jeho tváře na základě analýzy části tedy lebky, ale i vlastně kolem toho panují otazníky s ohledem na to, že se nedá potvrdit, že ta lebka teda patřila jemu. Tak jak vlastně omezený je ten náš pohled na život a činy tohoto muže, který žil tedy ve 14. 15. století? To je hrozně zajímavý vlastně, jak do určitý míry málo toho víme o Žižkovi, ale zároveň jak hrozně moc toho o něm víme. To je takový rozpor, který teďka vysvětlím. Třeba vlastně drtivá většina věcí, které víme o Žižkovi, tak celkem detailně známe konec jeho života. To je taky další fascinující věc, že vlastně on ty svoje nejslavnější věci na té scéně velkých dějin vlastně udělal po 60, vlastně na sklonku života, poté umřel v posledních pár letech. Ale ten jeho život do těch 60 vlastně moc dobře neznáme. Jo, což skvěle popisuje právě Petr Čornej ve své knize o Žižkovi, který jsem hlavně vycházel a s panem Čornejem jsem taky mluvil. A vlastně o té první půlce toho života víme, že byl Labka, víme, že byl původem z nějakého malého, jako drobného šlechtického rodu. A vlastně na to, jak bezvýznamný ten rod byl nebo malý, tak toho vlastně víme docela hodně. Jsou tam nějaké zmínky o tom, že byl zadlužený, kdy prodal to panství, víme, kdy byl členem nějakých labkovských tlup. Takže vlastně oproti mnohem významnějším šlechticům té doby je vlastně i pozoruhodné, že o takovémhle malém členovi malého rodu toho víme tolik. Takže toho víme sice o Žižkovi málo, ale vlastně na to, jak je to dávno a jak tehdy vlastně těch informací, které by se někam zaznamenávaly, nebylo tolik, tak vlastně překvapivě toho víme dost. Víme něco o jeho mládí, i když teda pořád je hlavně pravda to, že nejvíc toho víme o závěru jeho života, kdy tedy byl tou slavnou osobností. Ano, pokud jde o tu Čáslavskou kalvu, tak tam viděl jsem taky ty vizualizace, které ukazují, jak údajně Jan Žižka vypadal, ale tam je to všechno důležité brát s velkou rezervou, protože my nevíme, jestli to je opravdu lebka Jana Žižky. A nedá se to vlastně zjistit, protože oni dokázali pouze zjistit stáří té lebky, které se zhruba shoduje s dobou, kdy žil Jan Žižka. Zároveň tam jakoby je to, že ta lebka je poškozená u toho oka, což by odpovídalo tomu, že Jan Žižka přišel v mládí o oko. Jenomže nemůžeme to porovnat vlastně s žádným DNA, protože nemáme DNA jeho předků, nemáme vlastně Žižkovo DNA. Takže nejde určitě, že to byl opravdu on. Můžeme říct, že to byl někdo, kdo žil v jeho době. A zároveň je tam velká taková jako negativní světlo, abych tak řekl, vrhá na tenhle tu lebku, na tu kalvu Čáslavskou, okolnosti jejího nálezu, že oni ji vlastně našli v roce 1910 v tamním kostele a nedaleko byl takový jako papír nebo svitek, na kterém bylo napsáno, toto je lebka Jana Žižky, něco v tom smyslu. A hnedka se ukázalo, že to je podvrh, že si to vymyslel místní jeden takový člověk, prostě obyvatel, což zásadně nějak jako ubírá věrohodnosti i té lebce. Tedy je, myslíš, jako možné, že se po těch 600 letech ještě objeví nějaké nové informace, že z těch pramenů se ještě můžeme dozvědět něco nového, když jsi mluvil z historiky, že je tady ještě prostor pro nějaké medievalistické pátrání a jako neznámé prameny? No záleží na tom, koho se zeptáš. Někteří historikové si myslí, že ne, že už vlastně většinu věcí víme, nebo ty, které můžeme vědět a víc se nedozvíme. Když jsem ale mluvil s Petrem Čornejem, který tedy patří k těm největším znalcům, tak ten překvapivě říkal, že si myslí, že tady je prostor pro zajímavá zjištění. Říkal, že vlastně hlavně se můžeme něco dozvědět především o té době, kdy on byl mladým mužem, kdy byl tedy členem nějakých těch lupičských band a je tam vlastně několik desítek let, kdy nevíme skoro nic. Je tam možné, že působil v Čechách, ale i trošku mimo české území. A v posledních letech právě zmiňoval Petr Čornej, se v západní Evropě, on zmiňoval belgické a nizozemské nějaké zdroje, objevují informace o tom, že tam žil nějaký člověk podobného jména, třeba že působil na dvoře burgundského vévody Jana Nebojácného, jakýsi Jan Siska, nebo že dokonce bojoval ve stoleté válce, což by vlastně znamenalo, že to nebyl jenom nějaký provinční zemánek, ale člověk s rozhledem evropským, který na tu scénu velkých dějin vlastně vstoupil mnohem dřív.
A podle Petra Černé na to možná přijdeme, když se bude tedy zkoumat v těch západních archivech a zapojí se třeba umělá inteligence, digitalizace, technologie, že to tedy nelze vyloučit. Že tedy ještě leží nějaké možné odpovědi právě v těch západních archivech nebo zdrojích. No, mohli bychom právě třeba zjistit, že Jan Žižka nebyl v době, kdy si ho Václav IV. Vybral na svůj dvůr, vlastně ho omilostnil od těch labkovských zločinů, že to nebyl nějaký podřadný zemánek venkovský, v podstatě tak trochu sedlák, ale že to byl někdo, kdo předtím sloužil v cizině na významných dvorech a kdo tady měl rozhled a že vlastně na té scéně těch dějin byl už tehdy a ne, že na ní stoupil až na konci svého života. To bychom se třeba mohli dozvědět, což by bylo určitě zajímavé. No, závěrem, ty už si o tom mluvil trochu, ale co myslíš, že je takový hlavní zdroj tedy té fascinace, že dodnes si ho takto připomínáme napříč mnoha médií, vznikají o něm vlastně vedle dokumentu i hrané filmy, že vlastně nejdražší český film je o Janu Žižkovi, jestli se nepletu teď. Europe was engulfed in war, plague and famine. Jan, I need your help. A obsáhlé tedy knihy, ta bichle Petra Čorneje, to je vlastně jako docela velká kniha na to, jak málo o něm víme. A je to tak, ta fascinace tady jako je každopádně. Petr Čornej vlastně mi říkal, že se té knihy prodalo přes 40 000 výtisků, že on pořád jezdí na nějakých přednáškách po celé republice, lidi zajímá Žižka, fascinuje. Zároveň v Trocnově teďka vzniká za prostě desítky milionů obrovský skanzen, který bude hotový za pár let, kde se lidi budou moc ponořit do té jeho doby. Takže ta, jako, jak mluvíš o filmu, který vznikl, který tedy nemá se Žižkou vlastně historicky příliš společného, ale jmenuje se Jan Žižka. Takže ten zájem tady je a podle mě jako je to daný tím, že to je ten nikdy neporažený válečník, geniální strateg, takových prostě moc není v našich dějinách. Zároveň jako je tam důležité husitství, že jo, kdy my jsme prostě byli ve středu evropského dění, že tady vlastně jsme zahájili proces reformace, který nastal později jinde. To je taky fascinující a je to ten rozpor tam je potom, ten dává tomu tu dynamiku, jestli to byl hrdina nebo tedy padouch. A pak už ten zmíněný rozpor o smyslu českých dějin, jestli jsme tedy se přidali na tu správnou stranu a nebo ne, který, jestli by se tady prostě, kdyby u nás nepřeváželo husitství, jestli bychom se vyvíjeli dramaticky jiným směrem, nebyla by tu Bílá hora a zdrcující porážka českých šlechticů, která nás nějak jako naše kolektivní vědomí asi furt nějak ovlivňuje, tak to jsou prostě otázky, které podle mě přitahují pozornost lidí a to jméno Jan Žižka v nich je prostě zásadní. Hrdina nebo padouch, to je taková otázka, která visí vlastně i nad tím tvým článkem, protože ty tam popisuješ, jak v rámci té výstavy v Táboře vlastně na konci lidé po tom, co zhlédli všechny ty informace a artefakty, tak mohli hlasovat pomocí fazolek, jestli patří Žižka do ráje nebo do nebe. Přidal ses vlastně na nějakou stranu? Nebo já jsem se nepřidal na žádnou stranu, ale v době, kdy jsem tam byl, tak převažoval celkem výrazně hrdina. Tak nevím, jak to dopadlo nakonec. No každopádně víc o tom si můžete přečíst také právě v tom článku o reportáži s titulkem Příšera ohavná nebo národní rek. Na Žižkovi se ani po 6 stoletích neshodneme, který napsal Petr Horký a je na webu Respekt.cz. Petře, já ti moc krát děkuju. Já děkuju za pozvání, Štěpáne. A co nového dnes najdete na webu Respekt.cz? Třeba rozhovor Pavla Turka s francouzskou spisovatelkou Virginie Dupont o punku, radosti z peněz a o mužích, kteří stárnou, ale nedospívají. Interview bude i v novém tištěném Respektu. Výtah. Jo. Výtah Respektu. Co ještě jinýho? Dnešní. Výtah Respektu. A to je z dnešního výtahu Respektu vše. V pondělí se opět naslyšenou těší Štěpán Sedláček.